Mezistátní vlak LE číslo 1356 společnosti Leo Express ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Košice, pravidelný odjezd ve 13 hodin 18 minut, odjede z nástupiště 1B. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní expres číslo 352 Jan Hus společnosti České dráhy ve směru München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 25 minut odjede od 4. nástupiště severní část služebně z 12. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 608 Bílina linky R15 společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách a Cheb. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 28 minut odjede od 5. nástupiště jižní část služebně z 24. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní expres číslo 353 Albert Einstein společnosti České dráhy ze směru München Hauptbahnhof. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 37 minut přijede k 7. nástupišti severní část služebně na 29. kolej. The International Express 353 Albert Einstein of the company České dráhy from München Hauptbahnhof scheduled arrival at 1:37 p.m. is approaching platform 7 on track 29. Stanice Praha, hlavní nádraží. Rychlík číslo 1148 Waldstein společnosti České dráhy ze směru Tanwald. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 18 minut přijel ke 2. nástupišti jižní část služebně na 3. kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Stanice Praha, hlavní nádraží. Mezistátní expres číslo 353 Albert Einstein společnosti České dráhy ze směru München Hauptbahnhof. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 37 minut přijel k 7. nástupišti severní část služebně na 29. kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Station Praha, hlavní nádraží. The International Express 353 Albert Einstein of the company České dráhy from München Hauptbahnhof scheduled arrival at 1:37 p.m. arrived platform 7 on track 29. This train terminates here. Please get off board.